Tak jo. Dáš Marty, pojď. A kde bydlí, pak to zajíčkovi řekněte. Co papá zajíček? Tak můžeš. Přineste zajíčkovi každý jednu šišku. Ještě šišku. Martine, šišku. Marky, jdem hledat šišku. Máme náročný zajíčky, jo. Mami! Představili zajíčce šišku. Najdeš ji. Verunko, Klárenko, a najděte spolu šišku. Pomalu netáhni, netáhni. Najdete šišku. Mami, kam mám dát to? Tak to jsem teda zvědavá, jak dlouho budeme to zajíce ještě hledat. To nám nějakou cutek. Co mám teď? Počkej, ještě chvilinku, ještě tam Sklatý cekel. Kačko, tady je úkol. Já neumím skákat jako zajíc. Já jo, takhle. Veronika výdrž. Tači, teda Veru, takhle. Tady máš rozvázanou boku. Já vím. A umíš si zavázat? Už jsou to všichni tak Doskákejte ke sloupu jako zajíci. A už je má velký výkon, Taky budeš skákat. Pojď, dělej to, co děti, podívej. výborně. Aha, skákej, takhle. Ještě kolíko. A my taky doskáčeme, jo? Mám v zadku pravítko, ten náš. Co si tak zamýšlená? Zakřičte všichni najednou ahoj! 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 No pojď! Kapej sušenku, ano. Další úkol mají. Toho obkreslili. Můžeš na háku. Ty to nekreslili. To opaluje. Se podívat, Ale nakresli do bíla. Můžu to Tady je mamka. Najděte to místo, kde se zajíc ztratil. Najděte si ho, od vás odmění. Tak, běžte hledat zajíce. Tak hledejte zajíce. Si ty taky. Běž. A já se můžu najít? Já dostanu pak všechno? Jsi tam? Budeme taky hledat oni spolu. Kolik je? Roka 4. Je co? 18. Už hledají zajíce, no. A ten zajíc něco má? Tak jaká malá. Vítečku, najdi ho. Ať ti něco dá ten zajíc. Ale spadně, prosím tě. Tak já se budu zakouřit. Čo? Jo? Podej ty zajíčko. Na bonbon. Tam si bonbon. Marky, zkazuje tatínek. Takhle si dám, hele. No, kutko, vlastně. Jsme hledali celou dobu zajíčka. Řekni, děkuju zajíčku. Kde ty máš zajíc? Ne. Tak, uhneme se. Pojď. Ještě někdo nemá? Ještě někdo nemá? Co je toto růžový za holčičku? Tak. Kdo ještě nemá bonbony a kdo může? Ne všichni můžou, děti. A kdo nesmí čokoládu, musí si natřát tábu. To je zdaná. Jo, samozřejmě. Tak nějaký vitamíny jsou tady taky. Vitamíny? Nějaký asi. Já myslím, že si zajíček může něco nechat, zahrajeme si ze zajíček. My upadli. To máme krásného zajíce. Ten je zajíček. Hele, jak je to zajíce. Dáš mi to. Tak, Veru, vypadlo ti něco.
To je zajíc. Klárko, celou dobu jsme ho chytali, viď? A našli jsme ho až tady. Normálně si odpočívá tady v klidu. Jeden. Máme jeden. Tak je druhý, to neposlouchá. Mamina, dej kuk, mami, našli jsme zajíčka. Schovejte za králíka. Schovejte se za králíka. A je to. Moničko, Moni. Klárko. Klarinko. Zamávejte všichni. Tak běž. Kam jdeš mít? Na tam nechcete. Ty nejdeš Matýsku si podívat. Běž víc k ním. Moničko. Denčo, pojď se jednou tady před. Dej pokoj, Mati, už toho bylo dost. Běž domů. Denčo, tam vedle mamky běž. Za Matěčku. He, zamávejte mi všichni, já už musím končit. Ahoj. Klarinko, sedni. Klári. Já teď si strašně úplně.